tak to musí být. Delta růže má metru 10. Zatím. Zatím, já si myslím, že si můžeme zapleskat, že to je celkem dobré výkon. No a nebudu to prodlužovat, protože kávu máte všichni na stole, tak teď bych poprosil naše děvčata, které jsou vybavení noši. A samozřejmě, no, děkuju manželku, vy jste jsou úplně vyřízené. Já jsem zapomněl to představit. Kdybych se v tom nevyznal, tak bude tohle. Takže, než nám to děvčata rozkrájí, tak já vám přečtu teda, kdo všechno jsem ty lahodní pokrmy donesl. Tak číslo jedna má náš Jiří Vaško, Oskar Škarovka. Ze Salámy. Číslo pět je Vanka Hrušková, dvakrát Předníkový štrudl, jedenkrát jabko, jedenkrát mák. Zlatá varianta je to pizza štrudl. Můžete nechat překvapit. Podotýkám, že je to číslo 8 a je označený, no, to poznáte, to tajemství. Je prostě nějak označené, takže si to můžete najít. A potom je tam třikrát klasické štrudl jablečné. Číslo 9. Ještě chvílečku jim dejte. V slovníku Jiřího Rejska. Přenesený význam štrůdl rovná se dlouhý průvod. V jiném etymologickém slovníku se ale píše, že štrůdl jako, že je takzvaný průvod. Nebo ze slova rudel nebo houf původně nemá se závidem tento název nic společného. Jako obvykle musím konstatovat, že žádná z obou možností, jo, není považována za ten pravý význam. Několika názvů různých věcí. No ale já si myslím, že nám to chutná i tak, že to zkomolené názvy.